Tak ahoj, zde vás Michal. Dneska si ukážem, jak do Minecraftu dát killauru a stáhnout si ho. Takže dáte si internet, napíšete minecraft.eu/. Tady si dáte Brulitory verze 5. Tak tady si to stáhnete, já to stáhnu, už to mám. Tady já si to otevřu v programu VRAR. Tady ten Minecraft si dáte do procento a app data procento. Tady do Minecraft bins, tady ten Minecraft odstraníte, dáte tam tady ten Minecraft, tady dáte křížek, teďka si zapnete Minecraft, teďka dáte tady jakože OK, svět, tady dáte CTRL, tady si můžete vybrat, no dívejte jo, a třeba R je freehack, X je X-ray, ano, dáte V a můžete si ho tady nastavit, dáte F a je to speedhack, dáte C a vidíte, jak kdyby bylo, no prostě, když si někdy zakopáte, dívejte, jo, vám to ukážu. Jo, dívejte, ta tma, ano, teďka dám C a už vidím normálně. Jo, tak, teďka L je, že je to freehag a speedhack a můžete se dostat do zdí. K je killaura. J jakože to kutá samo a rychlejš. A G je sprint. A Z je, že si za někoho můžete lognout, že máte, že prostě si dáte home, spawn, set home, register a zase register. Jo, a to je celé video, takže čau.